Hold up. Zdarec všichni, dnes je 20. září a svůj svátek slaví Oleg. Takže všem Olegům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Luboslav a Luboslava, takže všem Luboslavům a Luboslavám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například Miss USA pro rok 2008 Crystal Stewart, nebo také Jean Pablo Montoya, což je kolumbijský automobilový závodník Formule 1, a nebo také Steve Coleman, americký jazzový saxofonista. Takže i jim všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem Olegům a slovenským Luboslavům a Luboslavám a zítra se budu těšit u dalšího videa. Zdarec!